co ten Stronghold? Já tam můžeme jít, to se hodně. To je vole. Kamo, pohul! To jsem ukrat. Nic, já blej kokot. Jaký je kokot, blej. Halo, tu kam odjel to auto? Nechceš mi taky jednu dát? Jedem. Go, go, go. Do. To tam sami. Hajzuky, to kde se jaka? No, to mě taky zajímalo. No. Já supportuju kapsy. Vydrž, vydrž, jsem tady, už jsem tady. Dobrý, jsem tu, jsem tu. 22 má ta Sparkplug. Tři mě nějaký další, no to. Jede sem další, no. No tak jakoby... Jdu vám dozad, jdu vám dozad. Já mám to dělat, sorry, já vám nemůžu pomoct, jak bych se... No tak tady budou dvě tři, jestli přijde to od Yukiho ještě. Asi nejdu, oni se bojí, nejdu tam, nejdu. Dobrý, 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 dobrý. To jsou tady teď tři tři, ano, a ty pej za náma máte. Jo, má, no. A nějakej piču spodkopává pořád. Mně dojde matro, ale jakoby jsi to ještě jednou udělat. Kolik máš? No, co, dost, 400. Dlejte den, dlejte den. Jestli jich tam uhrál. A, počíte mě. Co mi dělal kámo tou čárčkou? Halo, ale... Krek má, krek má, má krek. Jak to mohl vzít? Já se healu. Kamo, všechno. Jde, jde, jde. Jdu, jdu, jdu. Kámo, tak si. Potřebuješ health kapsy? Dobrý. Fake team dává hrozný bomby s tou shotgunou. Kamo. Máš tu snipu? Dá. Mám taku. Co to bylo? To byla AKčka? Kde se to snipu? OK. Vrkni mi. Ale je zóna, vole. Drkni, já ti dám, drkni mi. Já se si jenom podívám, jak vypadá. Jo, jo, ukáž. Co to je, to je jak hunty? Co to je? Dej mi to, rychle, rychle. 110 do těla, jo. Co to je kurva za zbraň? 110. Tak dá vančo, ne? Do hlavy. Já mám takovou fialovou. Tady někdo bonspiduje, shockwave asi. 20, crack light, white, click skin. 58, crack. Sire, okej, to je nejlepší zbraň do píči. Dead. Tady, a tu siren jste zabili? Asi ne, ale... Siren jsem nechal dvě hápka, tady někde. Nebo byla. To je dobrý kura, pičovina, že máš termál a nevidíš tím kdo pušit, to je fakt něco hovno. Já. Kamu to tam je? Tak mě zajímalo. Kamu chci jako tam tej pek utíkat, je najebanej? Máš 116. Kamu, oni prostě hitne. White 30. A může chcípnout, že... To ti jebám, znova. Kolik toho má... Nechci dát big. Kde je? Já Marko, ta snipa ještě něco asi. Čítaj, okej. Na chvilku. Tady ne. Co je? Jsem hodně šáně nikoho nehytl, víče, že se neměl šáně. A ten najebanej kokot utíká pořád.
Já nemám náboje do toho. Jak je to metma? Halo, to jak jsou daleko, jdem blíž k ním. Čepr. Má raketa barbarové. Ne, to je prostě basic. Takže prostě... To byl ten najebanec, no. A když mi náboje dostupy, ok, já nevím, jak mám 9. A jde mi to tam. Je to, si můžu jako zabít, ale. To je, mě to basic, typa prostě. Ale s termalem, ale nefunguje. Je mi to ještě horší, čepr kopat. Tady je to trio, holy, jedno. A pak ještě solo někde. Nevím, plochy. Ale přesně. Přesně to funguje. A on mě vyběhl s čáškou, tak to mě vyhol, ale... Za kolik mě daleko? Já jsem úplně zmatený, hlavně mě přijde. Jsem dostal. No. No, kam vyhl si s tou čáčkou, každý jenom čeká prostě. To je nový čáčka. No, to nechci. Aha, on měl fialovou ještě. To už je last. Čo? Ne, já ho nám skopnu. Pickaxe. To nepoď. Krokotár. Měl mu nechat snast. Mám moc jího. Moc svoj. Dead. Easy, piča. Až budu mít glider. Až glider? Nevím, ten glider mě přijde jako je divnej. On se mi nelíbí, má být lepší podle mě. Kdo? Ten glider. Bounty Umbrella. Ne, nepoužívám. Mě se píšte teďka do já, tak mám důležitou hodinu, kde musím být.